S pojmem umělá inteligence už se každý z vás určitě někdy setkal. Dnes se totiž bez ní neobejde celá řada přístrojů. Takzvaná AI se ale dá šikovně využít i ve školách. Jak? To se dozvíte v dnešním krajském magazínu. Ať chceme nebo ne, umělá inteligence je součástí celé společnosti a školy nemohou zůstat mimo. Podle odborníka Václava Maniny jde o to, nastavit pro využití AI ve školách rozumnou hranici. Já mám moc rád příklad, který používám, to je z tělocviku. Jo, kdy prostě tělocvikář může nadefinovat nějaký cvik a potom to dítě cvičí a ten počítač poznává, jestli ten cvik jako je dobrý, jestli je to v pořádku. Takže já umělou inteligenci se dovedu představit úplně ve všech předmětech a já teda učím informatiku, ale když bych třeba učil občanku nebo hudebku, tak by to byl úplný ráj. Názory na používání umělé inteligence ve školách se liší. Někdo ji vidí jako velký přínos, jiní si ale nejsou jejím pozitivním vlivem tak jistí. Teprve čas ukáže, do jaké míry skutečně ta umělá inteligence může při vzdělávání našich dětí a studentů pomoci. Mám určité obavy, že mohou tu inteligenci využívat, ale tak, že nám budou mozkové buňky sloužit pro něco jiného, než tomu, čemu byly vytvořeny. A myslím si, že to ty otázky bude jasně vyvolat. Nabízí se třeba otázka, jestli žáci a studenti nebudou při psaní semestrálních nebo závěrečných prací podvádět. To se dělo vždycky a myslím si, že samozřejmě s tou umělou inteligencí je to víc vidět a je dobře, že se o tom třeba víc mluví. Úplně stejně jako v té minulé době platí, že je to o tom, jak ten učitel tu práci zadá a tak, aby měla smysl. A já bych se troufal říct takovou možná provokativní věc, ale ona to zase tak provokativní není. Prostě pokud ta práce je zadaná tak, že je možné jí vypracovat mocí umělé inteligence, tak se asi nic jiného nezaslouží. Všichni učitelé zkrátka musí s prvkem umělé inteligence počítat a svou výuku tomu přizpůsobit. AI ale nemusí být pomocníkem jen pro žáky a studenty. Práci může usnadnit i učitelům. Právě to a mnoho dalšího se odborníci snažili vysvětlit zástupcům škol na pondělní konferenci Umělá inteligence do škol, kterou uspořádala Agentura regionálního rozvoje. Dnešní setkání možná není spíš ani konference, jako spíš školení. Je to akce, která je zaměřená pro učitele, ředitele, zkrátka pro ty, kteří pracují s našimi dětmi ve školských zařízeních a chceme jim dát příležitost ochutnat, jakým způsobem se dá využívat a pracovat s moderními technologiemi, konkrétně umělou inteligencí právě při výuce. Hlavní náplní konference byla řada přednášek od odborníků na umělou inteligenci. Podle jednoho z nich, Václava Maniny, je používání umělé inteligence v českých školách různorodé. Nedá se úplně říct, že by to bylo nějako super, anebo že by to bylo jenom jako strašné, že by to byla katastrofa, ale musím říct, že ta situace je dobrá a že ty školy přemýšlejí, jak umělou inteligenci začít využívat a je to klasická taková ta obava z těch nových věcí. Třeba na Jablonecké základní škole Šumava se prý přibližně polovina učitelů staví k umělé inteligenci negativně, zbytek je jí ale nakloněný. Spousta učitelů už začíná s umělou inteligencí, používají různé chaty, používají generování obrázků, už chodí i ty vtipné e-maily s obrázky s umělé inteligence, takže je vidět, že se postupně zapojují. A ani další školy, jejichž zástupce jsme oslovili, na tom z hlediska používání AI při výuce nejsou vůbec špatně. Já třeba osobně jsem češtinař, takže jsem zkoušela si také některé prvky pro literární výchovu, pro sloh. Třeba v té mluvnici je to trošičku složitější, ale technické předměty a přírodovědné k tomu určitě nabízejí. Já jsem učitelka biologie a chemie, takže využívám hlavně v chemii s práci s textem, vytváření prezentací, takže žáci využívají v hodinách. Jaký konkrétní typ té umělé inteligence? ChatGPT, s tím hlavně pracujeme a pak třeba i v programech jako je Canva, tak ta už tam má přece jenom nějaké ty, jakoby, prvky té umělé inteligence, takže s tím. Součástí konference byly také ukázky nástrojů umělé inteligence. K vidění byl například takzvaný SCIOBOT. Je to aplikace pro učitele, která vytváří přípravy na hodiny, včetně aktivit na jakýkoliv předmět, pro žáky první až devátá třída na základce nebo prvák až čtvrták střední škola. Tam vlastně do té aplikace stačí zadat dvě věci. Jedna je téma hodiny a druhá je třída, kterou budete učit. Na základě těchto dvou informací se vám vytvoří cíle hodiny, ty můžete upravit nebo schválit a potom už vlastně se vám vytvoří celá příprava. Účastníky konference zaujala také průmyslová stavebnice Hartvario. V podstatě se dá velmi jednoduchým systémem vysvětlit všem žákům,
studentům pochopit celý ten systém digitalizace a v podstatě sbírání dat z nějakých senzorů, ukládání těchto dat a potom jejich vizualizace až do mobilního telefonu. Takže je to velmi jednoduchá a unikátní učební pomůcka. Konference sklidila velký úspěch. Přihlásilo se na ně více než 200 lidí. Kvůli značnému množství účastníků se konala v aule Technické univerzity v Liberci.